Čili lidi, vítejte u čtvrtý mapy od fanouchů a tentokrát je to nějaká další mapa, nevím jestli to parkour, nebo já jsem si teď právě stáhl, takže není bloky, hraj na Game Mode 0, to hraju, čítaj odkazy, tak to bude koukám Slovák, čítaj znamená čti, asi jo, no, to jsou knihy, jo, nepokládaj bloky, prehladávaj truhly, obtížnost normal, oh. Užij si mapu a dojdi až do konce mapy. Podpořte ma odběrom. No, já ti děkuju. Počkat, tady ještě něco. Mapu vytvořil Eurostavitel. Jo. Já ti děkuju, že jsi mi poslal tuhle mapu, ale odběr ti nedám, ale určitě, pokud si na to vzpomenu, tak ti dám kanál tvůj do popisku a možná ti někdo ten odběr tam šousne. To uvidíme. Věci, že si přečtu informace. Základné info. Vítaj na mojej mapě. Tato mapa byla urobená speciálně prehrát s Admoutra. Děkuji ti, ale klidně si můžeš zahrát i ty. Prečítaj si pravidla na stene. Hlavně nepozdívaj kreativ. No, to se ještě uvidí, jestli tady bude něco, co nejde, jako třeba ve fanmap 3, tam jak byly ty dveře, to prostě nešlo. Doufám, že hodnotění mapy bude 10-10 bodů. Byla šťastí. Jo, děkuju. Já taky doufám, že budeš mít 10-10, ale to uvidíme. Tak si vezmu asi jenom tuhle várku. Double várku nepotřebuju. Určitě pokud mi chceš poslat zase mapu, tak taky nejlíp pošla si do toho, pošli nám svůj adventure mapu. Jo, tam je to adventure, to je tam nějaký spadlo to slovíčko, takže prostě tam dej to ke stažení na Mediafire. A nebo někam jinam, hlavně nenaulož to. Vypadá to, co můžeme vydat. Co to je? Tuda je kluč. Kluc bude asi klíč. Co to je? Kluc. Zipot. Aha, tak tahle mapa vypadá, že bude asi dlouho. Život, počkej, tady jsou dva životy. Stlačil si správně tlačítko a zachránil si život. Len tak. A i v druhém bol kluc. No, to jsem si taky všiml. Jo. No tak nic. Tve, jak jsi to udělal do prdele? To je fialový, nebo co to je? Ou. To nemůže být bůh světla. No takže pokud sleduješ tohle video, tak mi napiš do komentáře, co to znamená, tohleto fialový ten slep. No je to bude bůh světla, ale vypadá to ty vole. To je hustý. Čest. Dvere. Tak to je to život, tady nepotřebuju. Dvere, takže si přečteme. Ako si jste si mohl, tak jist nemoze sudu tvo No to víš, jo, tyve. Já na tebe, které slatíš, tak to si mě chtěl hodně napálit. Čekej, nepozeraj do dispensu, jo. No říkej, že tohle je konec. No tyve, to bych se zabil. Guest. Jo. Už jsem si myslel, tvé, jestli mi chcete takhle podsrčit takhle krátkou mapu, tak bych se, taky tohto video smažu hned. Tu jsou dvě lodky, pre dva lidi. Ak si vám zober je len jedna, vlouvím. Tak. Jo. Cože, co jsem tady dělat? Krumpac by Eurostavitel. Tu má skrumpac prekopsa Cezmere. Nebo Cezmereze, nebo jak to. No jasně, jasně. Ještě mi tady dej rovnou dřevěnou lopatu, to myslím, že bude úplně nejlepší. Co ty myslíš? Krumpac. Chest, ne vole. Pec to je, ne chest. Takže si úplně. Zachtivé, já tady mám takových sraček od ní. Zachrana? Tumaské sadlo zapálo signálné ohně, aby to sponzoroval vrtulník.
Joha. Tak, shippingy. Jo. Ak si matematik, tak by si měl s tím nemat problém uhádnit. Píma hodnotu. Píma hodnotu. Tak sorry, ale pí jsme se ještě neučili. To já ještě neumím, takže... Počkat. Joj. To jsem si typl dobře, no vidíš. Nevíš, že to nebylo tak hrozný. Jinak to nevím, nevím. Jsem ještě takový prtíček, je mi 11, takže jsem takový cesta k svobodě. Nevím, co to je sloboda, takže... Fuck. Cesta k tvoje svobodě je hore. Co to je svoboda, pane? Bych se s radostí něco zeptal. A co je tady? To vypadá docela zajímavý, zaujímavý, jak to tady vypadá. Já budu mluvit jako ty Slovák. Co je tady? Co to je? Aha. Docela užitečný bych řekl. Peníze. O, diamant. Nejsi před slobomona. Dohrál jsem a blahozelám a půjde se pozvět. To si až zarekne. Tohle byla celá mapa, no tak to byla teda hustá mapa. Nechal jsem ti tu aj nějaké palivo na cestu zpět a peníze zatáhní za patku, ale... Co je, počkej, peníze. Jo, takže počkej, co to bylo. Počkej, co to je? To je... No kurva, prdel. Jej, tady to nefunguje. Gamemot 1, já se jen tady takhle přiletím. Hned si dám Gamemot 0. To je pěkná helikoptéra. No, ani zase tak ne. Ale hustá, jako. To jo. Jeden, tak je palivo, že bys... Jo, palivo. A tak jedem, ne? Co mi tady bylo zase prdel? No okej, takže... Jdeme na hodnocení, takže podle mě to teď právě střihnem, víte. A jsem zpět, takže... No, hodnocení, jo. Takže... Jako tahle mapa byla fakt dost krátká. Jsem čekal, že to bude teda nejdelší mapa, co jsem hrál zatím, jako že to bude nějaká adventure, když tam byl ten život. No, to jsem se asi mýlil. Takže, no. Takže, jako docela mě se, že to bylo takhle krátký, mohlo se to nějak, jako, ani nevím, jestli je to adventure nebo nějaký jiný hovno. No. Mapa jako celkem pěkná, celkem dobře vybudovaný, no. Nemáš pravopisní chyby, což je taky dobrý. No, takže vybudovaný je to celkem pěkně, takže asi za to, že to bylo tak strašně krátký, ti dávám asi minus jeden, no. No, myslím, že za tohle by si zasloužil tak 7 bodů. No, dávám ti 7 bodů, příště udělej radši nějakou delší, protože... No, prostě, tak dávám ti 7 bodů, i to není špatný, protože... No, ale 5 a mín, to už je docela zlý. No, takže pokud se tohle video líbilo, tak dej like, pokud ne, tak si pali prdel a čus.